Tak jo, já vás zdravím. A, moje jméno je Martin Tischer, já jsem z Nastejno Lodi a připravili jsme si pro vás webinář, který a, celkem a, je, je žádán a hlavně v tomhle podzimním krásném předváračním období na téma a, daně účinníctví v roce 2025 pro normální smrtelníky, neboli a, malé firmy a živnostníky. A jenom na úvod, my jsme na stejné lodi, jsme vlastně účetní daňová kancelář, která moderním účetnictvím pomáhá českým firmám nabrat vítr do plachet. Máme přes 470 stálých klientů, kterým měsíčně podařujeme, že nás celkem dobře hodnotí, za to jsem velice rád a poděkuji tímto svému týmu asi 37 námořníků, který drží kurz. A vlastně už je to v podstatě 11 let, co jsme se co jsme vypluli v těchto těch bodách a vlastně otvíráme ten rok 12. A na co se dneska podíváme, vlastně vždycky je to nějaká reflexe toho, jestli být nebo nebýt o sebe, případně SROčko, protože se nám tam zase něco málo mění i pro ten příští rok, tak zase je jako dobrý to zrevidovat, a protože tam můžeme a přijít vlastně s celkem velkými úsporami jenom tím, že se dobře navolí a vlastně ta forma v podnikání a případně jestli to OSVČ, když už teda tak má být na hlavní nebo vedlejší činnost. A dále pak, jestli vlastně uplatňovat či neuplatňovat výdaje paušálem nebo danit tím paušálem, paušální daní. A hodně často se nás klienti i neklienti ptají na to, jak fakturovat a to, jak tuzemsky v rámci tuzemska tak i do zahraničí, jestli být či nebýt pálce DPH, kdy se to vyplatí, kdy ne. A na co si dávat, tak trochu pozor začátcích podnikání. Dneska to bude probíhat tak, že zhruba 30, něco málo přes 30 minut budeme mít prezentaci s ukázkou a vlastně potom ta část vlastně bude nahrána potom dáme takových 30 minut určitě na a vaše otázky, to už bude mimo záznam, aby jsme byli k sobě upřímní otevření a otevření a, nebáli se, že to někde bude kolovat. V chatu se klidně ptejte průběžně, vůbec žádný problém s tím nemáme, buď to necháme nakonec, nebo to odpovím průběžně a záznam samozřejmě dostanete od nás e-mailem, i když se, když se díváte teďka za záznamu, tak to asi nemusím říkat. To je něco málo ke mně, můžete si mě najít na LinkedInu, nebudu tady se sebe prezentovat, a co všechno mám za sebou. A už rovnou můžeme jít přijít tématu a OSVČ versus SRO. A samozřejmě, kdyby tady místo mě seděl nějaký právník, což já občas a, říkám, že já jsem sice z Plzně, ale nejsem právník, a, když jsme Ostravská daňová kancelář, a, tak a, by samozřejmě těch aspektů a plusů, minusů mezi OSVČ a SRO našel samozřejmě více. My to tam máme samozřejmě jako z daňového účetního účetního uh, hlediska. Takže pokud jsem osvč, založení je vlastně jednoduché. Uh, v podstatě dneska jdete na úřad uh, s tisíci korunou a hned máte vlastně živnost nějaká. Už dneska vlastně začínáte podnikat, A uh, pokud je ještě nějaká normální hodina, uh, neskončily úřední hodiny. Administrativa je velmi jednoduchá, vlastně jako ode dne jedna, nepotřebujete vlastně ani účetní V podstatě tačí vlastně to řešit jako většinou při uh, konci roku, no po konci roku. A jsou tam samozřejmě nějaké výjimky, ty, si ale, ty si ale řekneme i tady v této dnešní prezentaci. A velmi co je na tom jednoduché je, pokud vlastně a mám peníze na firmním účtě, a jako OSVČ, tak to jsou moje peníze, jako, jako podnikatelé, můžu si kdykoliv vybrat, prostě utratit, a tam žádná regule není a žádný potom ani zdanění toho, jestli jsem to v té firmě nechal a reinvestoval, nebo si to z té firmě vytáh, vlastně a to za ní je pořád stejné. A můžu teoreticky uplatňovat výdové paušály, případně paušální daň, což vůbec se netýká jakékoliv právnické osoby, na nějaké SROčka podnikatelského subjektu. A na druhou stranu ruším, ručím celým svým majetkem a nejde se z toho v podstatě vykroutit nějak, v podstatě za jakékoliv třeba škody, tak ručí ten podnikatel celým svým majetkem jako osobočů. Ono někdy se to děje tak, že třeba banka a si postaví tak úvěrovou smlouvu, že i ten jednatel to SROčka, nebo případně ani nejednatel SROčka, ale majitel SROčka, tak vlastně jako taky se z toho třeba nemusí úplně vykroutit, ale to už je nějakým způsobem smluvně dáno. Tady je to prostě ze zákona ručí osoby, celý celým svým majetkem. No samozřejmě horší vstup investora, případně exit, respektive jako je tam veliké zdanění v případě, že vlastně a se rozhodnou vlastně pustit si k sobě nějakého investora nebo tu firmu vlastně prodat. To je na tomto to, když vlastně nic neudělám, neporadím se s účetníma má a tak můžu zaplatit a, tak říkají z bambilion na daních. A SROčko naproti tomu to založení je o trošku složitější. A už prostě to neuděláte ze dne na den, respektive stojí to prostě nějaký do 10 tisíce většinou a vejdete, když si nevymyslíte nic složitého a počkáte si třeba týden na to, než to SROčko vám zapíšou a je tam nutnost vlastně vést učitnictví, to znamená vlastně uh, už to není tak, že já jenom mám živnost nějak, a, a podám daní přiznání jako každý normální smrtelník a to třeba jenom jako pro ní má být ale už prostě je to SROčkou je potřeba vlastně vést mu nějaký učitnictví a podle toho učitnictví potom vykazovat i uh, vlastně daněvé povinnosti pro finanční úřad co je velmi uh, takový jako kámen úrazu podnikatelů, hlavně na začátku, pokud SROčko má peníze na účtě, tak i když to SROčko vlastním já, jako jeden člověk a jsem tam i sám jednatelem, tak to pořád jsou v peníze to SROčka. Jako kdyby to byly peníze mého kamaráda, který musí jako naprosto věřím, ale pořád je to jeho a Já můžu ho občas poprosit, ať mi založí a nebo prostě já založit jeho, ale prostě jsou to cizí peníze, je to prostě jako jsem já a vedle toho je to moje SROčko, jsou vlastně jako kdyby to byly dvě osoby, jo, proto jsou to proto to je vlastně právnická osoba, ale to je vlastně jako, jako opravdu jako kdyby to byla osoba, která má svoje vlastní hospodaření a má svoji vlastní peněženku. A, a zde není pouze reálný výdaj, tam, jak jsem říkal, žádný výdaj, paušál, případně paušální daň na SROčko, prostě nedá se, nedá se aplikovat a zdanění je pouze, pardon, ještě omezené ručení. A pokud vlastně jsem říkal, že osvč ručí celým svým majetkem, SROčku, majitel, SROčka, pokud se nezaváže nějakou smlouvu jinak, tak vlastně ručí jenom pouze do svého vkladu, do toho, do co on může maximálně přijít o to, co do té společnosti vložil. A jednatelé tam samozřejmě ještě pořád je trochu s tím novým občanským zákonníkem, nějak jako ve vzduchu, že u toho jednatelé teoreticky to uh, ručení může být neomezené, ale on se z toho může takzvaně právně vysekat, uh, když prostě zdokumentuje, že se choval s péčí řádného zpráže. A US uh, SROčka velmi snadný vstup uh, investora, případně exit, prostě je to ještě jednodušší, než to SROčko založit, co je ale trošku složitější, je potom to SROčko zlikvidovat. To už je prostě proces, který stojí daleko víc než to založení, a zároveň je to běh na minimálně půl roku, když to prostě jede jako po másle. Tak pokud už teďka vlastně se zakategorizovali do škatulky OSVČ, tak potom je pořád ještě vlastně možná někdy dilema, někdy to je jako nalajnovan a jasně dan. Jestli teda budu OSVČ. A na hlavní činnost, případně, jestli budu osvědčen na vedlejší činnost. A hlavní, a pokud jsem osvědčen na hlavní činnost, a tak vlastně ještě můžu a mít a dilema, jestli platím buď paušální daň, A, a nebo, pokud jsem v ní registrován, a nebo platím alespoň minimální zálohy na sociální a zdravotní pojištění. Buď to jsou ty zákonné minima, nebo ty minima, které nám vyšly podle toho, jak mi dopadly daně minulý rok, v podstatě. Vedlejší činnost, naproti tomu, v prvním roce je úplně bez záloh a můžu být, já můžu být ve vedlejší činnosti pouze při zaměstnání nebo při studiu, nebo pokud jsem třeba invalidní starobní důchodce, nebo tak uh, trend, který, který uh, čím dál tím asi narůstá, uh, je, jsou takzvané maminkatelky, uh, které vlastně jsou matky na mateřské, případně rodičovské. Vidí, vidíte, že tam protože mám v týmu spoustu žen, tak tam není slovo dovolená. A pokud jsou na mateřské nebo na rodičské a přitom podnikají, tak jsou vlastně OSVČ jako vedlejší činnost. Ono vlastně, pokud já mám, pokud za mě vlastně platí zdravotní pojištění stát, zná jsem uh, podnikatel při studiu, důchodce nebo na mateřské, anebo vlastně jsem, je za mě odvedeno alespoň minimální zdravotní pojištění uh, z, uh, ze zaměstnání, tak v tom případě jsem v vedlejší činnosti a platí prostě, že neplatím minimální zálohy minimálně v prvním roce, nebo neplatí pro mě ty zákon, zákon minima. Ve všech ostatních případech jsem prostě v hlavní činnosti a tam mám na výběr uh, ex ante, na dopředu si můžu zvolit, že chci být v paušální daní, pokud splňuji další kritéria, anebo nejsem v paušální daní a musím platit aspoň minimální sociální zdravotní pojištění. Tak, jak je to s celkovým zdaněním osvědčuje? To je to, co ty klienty nejvíc zajímá. Tak tam je to samozřejmě uh, lišácká odpověď, respektive odpovědi jsou tři od správného daňaře a účetního. Uh, já prostě můžu danit reálnýma výdajema, uh, to znamená vemu příjmy a účetní mi spočítá moje výdaje, uh, řekne, který jsou daňový, který jsou nedaňový, tak ty daňový, odečtu od těch příjmů a mám základ daně. 15% z toho minus teoreticky nějaký slevy, případně ještě odečít po položky od toho základu daně, vyjde mi nějaká daň, pak vemu uh, vlastně zase ten základ daně a 29,2% z 55% základu daně, to znamená 16,06% vlastně z toho, uh, z toho základu daně, je sociální pojištění, minus samozřejmě zálohy, který jsem zaplatil, ale celkově platím tolik, a zdravotní pojištění potom 13,5% z poloviny základu daně, to znamená 6,75%, to znamená z celkového daňového zisku, jo, ze základu daně, já jako podnikatel platím před slevami na daní 37,81%. Takhle samozřejmě tohleto číslo většinou na volebních plakátech neuvidíte. A, ale je to tak. Je to prostě efektivní zdanění a daně, základu daně zna v podstatě teoreticky jakého si zisku toho podnikatele OSVČ je 37,81 před slevami na daní. Podnikatelé může si zvolit, že daní paušálníma výdajema, podle toho, z jaké činnosti mu ty příjmy plynou, tak podle toho jsou vlastně určeny x procent paušální výdajů. 40, 60, 80. 40 mají třeba daní poradci, advokáti, notáři, a lékaři. Vlastně ty, jsou podnikatelé, kteří nepodnikají typicky podle živnostenského práva, 80% jsou třeba podnikatelé, v ži, co jsou v, ži, v zemědělství. 60% je nejčastější případ. To jsou třeba učitní, marketáci, grafici, ITáci, a tak můžeme pokračovat nejčastější vlastně živnosti. A To znamená, když oni vydělají řeknu milion korun v příjmech, tak automaticky, bez jakéhokoliv teoretického přeskoumání finančním úřadem, 60% z toho se považuje za jejich výdaje a ten rozdíl zase je základaně. Tyhle ty lidi vlastně zajímá, tak beru jenom ten 60% nejčastější paušál, kolik vlastně z těch mých příjmů, několik z toho základu daně zaplatím. Od ze základu daně zaplatí pořád stejný procento, jako ten podnikatel, co jde těma reálnýma má. ale tyhle ty lidi, čemu zajímá, tak já jsem viděl milion, to je můj vlastně příjem, není to ten zisk, ale je to ten příjem. A většinou náklady mám Zanedbatelný, malý, nepočítám, nechci řešit. Tak mě zajímá, kolik procent z toho příjmu odvádím. Jo? Tak ta odpověď je tady, je se rozepsaná. Je to vlastně 15,124 z celkových příjmů. Ale platí to zase před, slavy, před potenciálními slevami na daní, a vlastně je to při tom 60 paušálu, a ještě možná jenom taková technická. Ten paušál funguje u 60% paušálu. Můžu uplatnit maximálně 1 200 000 korun jako moje výdaje. Protože vlastně ten základ daně uh, jako je příjmy minus 60 z, z těch příjmů, ale maximálně těch 60 1 200 000 korun. A třetí varianta je vlastně paušální daň. Už máme pár let uh, už o několik let. A pro příští rok, vlastně to, ta základní paušální daň, tak to ta vlastně první pásmo, tak je 8765 Kč měsíčně pro rok 2025. A v tom už je všechno. Tam už žádnou slevy na daní prostě se uplatnit nedají a vlastně je to, je to uh, už tam vlastně nic nedoplácím. A platí to, pokud jsem nepláce DPH. Jsou tam trošku i další podmínky, ale většinou je to, jestli nejsem plátce DPH a nemám prakticky žádné jiné příjmy než ze živnosti, je tam nějaká výjimka, jo, dohoda o první práce, kde se to zdaňuje a, uh, srážkou daní, jo, to znamená, není, je to nějaká prostě brigáda v létě, uh, bez, prohlášení, bez podepsaného prohlášení pro, pro poplatníka, znamená bez toho ružového formuláře, tak to se vám nezapočítává, nebo to, to, s tím neko nekoliduje. Nekoliduje s tím ani nájemné do 50 tisíc korun za rok. Jo, což je takový jako to někdy ani garáž v Praze není, ale řekněme, garáž, když pro tak se tam asi ještě vlezu, protože budu mít maximálně 50 tisíc v příjmech mimo to podnikání a vedle, když už pronajmu nějaký byt a nejenom na poslední dva měsíce v roce, a tak většinou za paušální daň a už to prostě do ní, do ní nevlezu. No a tady je vlastně ta částka 8765 korun, tak platí v případě, a že vlastně moje příjmy jsou do milionu a půl, ale pouze pokud a ten můj výdejový paušál by byl 60%, to znamená, pokud ta moje živnost je učitnictví, pokud je to marketing, pokud je to grafika, pokud je to IT, tak až do milionu a půl a v příjmech za celý rok budu platit 8765 Kč měsíčně a tím to pro mě hasne. Pokud bych vydělal víc, tak až maximálně do 2 milionů budu platit tu částku v tom pásmu vyšším, nemám ji tady záměrně, protože skoro nikoho takového neznám, ale teoreticky je možný přejít vlastně do toho, a, a vlastně do té paušální daní a od příštího roku, maximálně do 10. ledna se zaregistrovat, platit tu, mi, tu minimální vlastně paušální daní, to zná 8765 korun. Pokud vlastně bych náhodou prostě někdy na konci roku 2025 zjistil, že hele, já už jsem na 1 800, tak bych to musel doplatit, pravděpodobně by se mi to pořád vyplatilo, a, a jenom odbočka, kdyby vlastně měl příjmy ze živnosti, nebo z ne, i z neživnosti, a příjmy z OSVČ, který a, se daní tím 40% paušálem, třeba je to fakt ten advokát, notář, daňový poradce, tak tam tenhle ten, ta částka, ty paušální daní, tak mi vlastně funguje až do jednoho milionu. Tam zase mezi milionem, milionem a půl, zase to druhý pásmo, teoreticky u těchto těch podnikatelů se můžu dostat i do toho třetího pásma a v tom třetím pásmu upřímně nikoho neznám takový, jo, kdo by prostě byl takový kaskadér a že by prostě jako byl v tom třetím pásmu nebo platil si, platil si to třetí pásmo. A, asi to je i tím, že jako většinou se nikomu moc nevyplatí, ale většinou mají ty lidi příjmy i z něčeho jiného než a, ze živnostní činí. No. A, co zase klienty hodně zajímá, tak jak na tom budu s odvodama. A když jsme teda říkali tady tu částku ty paušální daně, 8765 korun měsíčně od vlastně ledna 2025, do teďka to je 7498, tak jak se to změní ty minimální zálohy pro mě jako OSVČ a od toho nového roku, tak je to vlastně ze minimální sotku zdrávku, když se těch 6820 korun, jak je to dneska, tak vlastně v příštím roce to bude 7.947 korun měsíčně. A že to se docela, docela se i a, při, přibližuje a, k té paušální daně. A já většinou prostě, pokud, pokud mám a, příjem, kde vím, že to prostě bude a, třeba kolem toho milionu a více, a nemám žádné jiné příjmy a můžu prostě být z paušální daně, tak jdu do paušální daně a skoro se o tom ani jako nepřemýšlí. A tady se, jako pokud vy máte vlastně tu živnost a dneska třeba platíte méně než tady ty minima, nebo respektive než ty minima, které jsou pro ten rok 2025 a nejste a ani nebudete vlastně ve vedlejší činnosti, tak vlastně si musíte od ledna přenastavit vlastně trvalý příkazy na sociální a zdravotní pojištění, alespoň na tyhle ty hodnoty. Oni vám můžou vylézt větší podle toho, jak to dopadlo naposledy, kdy jste podávali denní přiznání, tak můžete platit i více, povinně, ale nikdy pokud jste hlavní, na hlavní činnosti byste neměli platit méně než je tohleto Samozřejmě pokud tam nemáte nějaký přeplatek z minulých let, tak to jste si třeba nezažádali, ať vám to vrátí jo. No jak je to u ESROčka? U ESROčko uh, Daňuje trošku něco jiného OSVČ zdanilo to, co mi fakt přijde na účest, a i když vystavím fakturu tak dokud není zaplacená, tak se mi u uh, živnostníka nebo OSVČ ať mluvím obecně, nezdaňuje, u toho SROčka se mi zdaňují výnosy, to zná i nezaplacené faktury a vždycky jenom ty, které s tím daným období časově a věcně souvisí. To znamená, pokud uh, pokud mám SROčko, tak nem, neměl bych uh, optimalizovat tak, že já už to letos nevyfakturuju a napíšeme, že jsme to vystavili v lednu, ale s tím, že se, to je, že se jedná o ten uh, rok 2024 pořád, jo? i když to vystavím v roce 2025, tak i tak by mělo být uh, pravidlo, že se to zdaňuje uh, v tom roce, se kterým to časově věcně souvisí, zná i teoreticky i z těch nevystaven faktury, a určitě i z těch nezaplacených. A mínus zase daňově uznatelné náklady, zase doprotivky i faktury, které vy jste třeba nezaplatili někomu jinému. Rozdíl mezi tím je základ daně, a Vlastně zdaňuje se 21% daní z příjmu právnických osob, to je to DPPO. No a potom se vlastně ještě na, na základě toho, co zbyde po zdanění, může ten jediný společník, případně ta valná hromada v tom SRO, rozhodnout: Hele, my teda si vyplatíme něco jako podíl na zisku, a případně případě té výplaty podíl na zisku jsou to nějaké výjimky, co se týče osvobození ale při té výplatě a, o, od mého SROčka mě jako jedinou majiteli fyzické osobě, tak se hradí 15% zrážková daň z toho, co jsem si chtěl vyplatit. To vlastně to zdanění je dvojí a efektivně jo, jsme na nějakých 30, vlastně kolem jedné třetinky a tak vlastně tomu státu, tomu státu odvedeme. Takže je to trošku méně a než je to u té u živnosti, když je to v tom nekřesťanským režimu a zase jsou nějaký mechanismy, jak si tady pomoct a třeba nemuset platit a v nějakém delším horizontu tu paušání, 15% srážkou daň a určitě je to vhodné uh, i daňově, pokud tam plánují nějaký exit za pět a více let, případně za pět a více let, let co už to SROčko mám, tak je to rozhodně dobrá forma podnikání určitě doporučuju to SROčko v tomhle případě upřednostnit před tím, před A jak fakturovat? A tady je taková a vzor faktury z roku 2007. Tam vzor někde na internetu asi jako ještě, ještě, jako dokážeme si stáhnout. Hodně, fakt, hodně klientů a vlastně pořád, pořád to vlastně trochu přetrvává. A vyzdavuje faktury nějakým Excelu, Jasně, chápu, když máte prostě 4 za rok, tak tomu rozumím a bylo to tak před těma nějakýma 11 rokama, kdy jsme začínali podnikat a je to tak trošku i do dneška a doporučujeme mi nějaký fakturační nástroj, jenom prostě z praktických důvodů, že pak prostě předávání informací od klienta směrem k učitní je velmi jednoduchý a vy prostě nic nestratíte, takže doporučujeme tady třeba je to je, je vlastně fakturační nástroj co se jmenuje Facturoid, ten se platí, používáme ho my pro naše potřeby, jako na stejné lodi, a proto ty naše klienty, případně máme i svůj vlastní nástroj fakturační, takový trošku jednodušší než je Facturoid, a kde řeknou: Pro vystavení 15 faktur ročně je to úplně v pohodě. My třeba v těch faktur vystavujeme 400 měsíčně a prostě faktury tam umí, umí tenhle ten proces trošku líp robotizovat než to naše vlastní řešení, takže proto toho využíváme určitě jakýkoliv prostě nás fakturační nástroj je lepší než tužka papír, tak to ještě pořád jde. Není to úplně jako nelegální ani problematické, jenom prostě spíš nepraktický. A, a nebo prostě nějaký Excel, který potom se ztratí a, a nevíme, jaká je ta třeba poslední verze té faktury, kterou ta protistrana od nás obdržela. A častá ale otázka je, jak faktura do zahraničí. A tady musím vlastně to kategorizovat na zase tři hromádky. A buď fakturuju mimo EU, tam fakturuju vždycky bez DPH. Pokud fakturuju do Evropské unie, tak ještě si musím říct, jestli to je malý obchod, anebo jestli to je B2B. Jo. Pokud to je malý obchod, tak pokud za jeden rok do celé EU malo obchodně vyfakturuju za méně než 10 000 euro, tak budu fakturovat úplně stejně jako do tuzemska. To znamená, jestli jsem pláce DPH, tak tam bude tuzemská sazba DPH. Pokud jsem nepláce, tak tam bude prostě nula, respektive žádný DPH tam nebude, protože jsem nepláce. Pokud by to bylo na 10 euro, tak bez ohledu na to, jestli jsem nebo nejsem pláce tady v Česku, tak je nutná registrace k DPH v takzvaném režimu OSS, kdy vlastně já mám povinnost od této hranice sledovat, komu vlastně, jakýmu koncákovi v rámci EU jsem to zboží malou obchodně dodal, a podle toho, odkud on je, zvolit sazbu. Takže jestli, je, jestli jsem ho do Německa, tak tam bude německá sazba DPH, jestli to je na Slovensko, tak bude slovenská DPH a tak dále. A na konci kvartálu se vlastně posčítá, kolik do jakých zemí, v jaký sazbě jsem poslal. To se vlastně v rámci toho režimu OSS tady vlastně podá daní přiznání k tomu OSS na finanční úřadu, finančním úřadu pro Jihomoravský kraj pošle se vlastně celá ta částka toho vybraného, nebo vybraného DPHčka a vlastně tomu jihomorovskému kraji, je to vlastně posílá se to i v eurech a ten to potom rozposílá do těch jednotlivých států, kam jsme ji určili, odkud vlastně ty naši zákazníci byli. Pokud je to B2B, tak je nutná vlastně registrace k DPH jako alespoň jako identifikovaná osoba, Případně se můžu i v tomhle případě registrovat dobrovolně jako pláce DPH. Možná se mi to může i vyplatit, být tím plácem, ale určitě musím být nějakým způsobem v režimu uh, DPH uh, jako identifikovaná osoba a uh, fakturu v nule. Jo, fakturu z pravidla, prostě podle místa plnění je to vždycky v tom zahraničí a, a tím pádem žádná DPH ne, není, ale musím vlastně to přiznávat v rámci tady českého přiznání k DPH českému státu. Jo, v rámci svobodného hlášení tím, že jsem vlastně něco vyvez do zahraničí uh, v rámci Evropské unie. A jenom taková poznámka pod čarou, a pokud se bojíte toho dvou milionového obratu, že už se k tomu blížím a nechci být tím českým plácem DPH, tak vlastně cokoliv, co tady je uh, zmíněno, tady na tomhle slajdu, tak nestupuje do toho obratu pro DPH v Tuzemsku. Jo, tam jsou jenom 2 miliony letos, příští rok to bude trošku jinak, to dneska vysvětlat nebudeme, ale uh, do toho 2 milionů obratu se nic tady z tohohle nepočítá, protože nic z tohohle, co tady je, není z pravidla, nebo nemá místo plnění v Tuzemsku, když nestupuje do tuzemského obratu pro DPH. No a klasická taková potom, uh, ne, že filozofická, ale shakespearovská otázka, být či nebýt, být či nebý plácené PH, a nakupuju do odpláců a prodávám plácům, tak v tom případě tam se mi to pravděpodobně vyplatí. Pokud aspoň ty odpočty DPH, za to, co si odečtu na DPH, mi alespoň pokraje nějaký více náklady s administrativou. Long story short, většinou jako účetní si za to vememe nějaký měsíční fíčko a většinou to jsou jednotky tisíc, samozřejmě pokud jste velká firma, je hodně, ale tam nemáte zbytí, jestli být či nebýt plácené DPH, od toho živnostníka to byly třeba jednotky tisíc ročně. Že vás to stojí něco navíc. Jo, je to nějaký možná riziko ry, navíc. A pokud prodávám neplácům, tak se mi to v poseje nemůže vyplatit. Jo. V těch výjimkách, výjimka, kdy jsi byla, nakupuju v, saz, nebo v vyšší sazbě, než bych prodával, většinou už to tak jako nepotkávám, tady, tady to pravidlo. Že většinou, většinou to je prodávám, neplácům, nevyplatí se. A pokud to je něco mezi tím, prodávám i plácům, i neplácům, takhle těžko radit. Jo. Tam prostě se to musí spočítat. Nějakým jsem samozřejmě podívat se do historie, do nějakého posledního kvartálu, půl roku, od začátku roku. Vyplatilo by se mi být tím plácem DPH letos, nebo ne, a samozřejmě ono se to vyplatí vždycky do budoucna. Spětně se to úplně jako většinou, jako dobrovolně se zpětně nestanete plácem DPH. Nedobrovolně vám to nepřeju a stejně, že jako tady ta otázku nemáte, ale většinou to závisí na nějakém poměru pláců, nepláců, řad zákazníků a toho potenciálního odpočtu DPH na tom vstupu. Jo, takže tam je to prostě, pokud víme, že podáváme i plácům, i neplácům, tak ta odpověď nemusí být úplně jednoznačná. A mám tady pár k digitalizaci, hodně příklad se nám stává, že a občas řekne e, i, i klient, i neklient, že by chtěl to učit nic nějak posunout do digitálu a, a některé takové jako věci a a jenom jako, ať si řekneme kontext a, a co vlastně děláme my jako na stejné lodi a my v podstatě jako od covidu jedeme skoro bez papíru a neříkám, že žádnej, žádnej babí nemáme, i tady já mám nějaký na stole a už prostě šanonů co tady jsou jako celá vlevo tak je velmi málo a už jsme vlastně v éře té digitalizace a ta éra digitalizace tak slouží tomu, aby zase to je to prostřední obrázek, aby se nastala ta pravá část a to je automatizace. Prostě já nemůžu automatizovat bez digitálu, proto ty doklady od těch většiny klientů už chceme elektronické podobě, ať to máme digitálně a můžeme to potenciálně automatizovat. A že my automatizujeme velmi, jako bych řekl, fest. Pořád máme, jako kam uh, řeknu, pořád máme prostor vymyslet něco dalšího, co by se dalo zautomatizovat. A myslím, že to je jako je trend, který je nezastavitelný, pokud máte účetní, která prostě je papírová. Tak pravděpodobně neautomatizuje nebo neautomatizuje dostatečně a může se nám stát, že potom a, bude chtít třeba víc peněz za to učení, i když vlastně ten rozsah máte zhruba podobné. Jo. A co je benefit pro toho zákazníka, respektive co by ten zákazník měl řešit? On by neměl možná řešit úplně to, jako hele, si myslím, že vy jako učení firma na stejné lodi byste neměli používat prostě účetní program ten a ten a měli byste přijít na tenhle, ten druhý, který je jako lepší to trošku říkám, hele, to je jako moje vrtačka, jako jo, Kdy, když to převedu do řečí řemeslníků, tak prostě já tomu člověku, co mi tady jde navrtat poličky, tak já mu úplně neříkám, jako, že jak, jakou by měl používat, nebo eh, používat vrtačku a proč bych měl vlastně jako tohleto uh, jako proč mě tohle říkat svý, učitní, jakože jakou vrtačku fuzuka má ona používat. Ale jde mi o to, jde, jako zákazníkovi je tohleto. Jo, jestli režie, jestli moje režie, což ta účetní služba je, uh, ku mimo obratu, zna, ku, ku, tomu, co já vydělávám, jestli roste nebo klesá. A protože do protivky je zisk, že jo. Takže tím, čím víc ušetřím na režích ku obratu, tím mě většinou naroste zisk ku obratu. A, a pokud prostě ta, a to nemusí být účetní, to může kdokoliv prostě v rámci nějakých vašich dodavatelů, někomu, komu platíte peníze, digitalizuje, tak by mělo platit tohleto, že prostě s tím přibývajícím a s tím přibývajícím obratem nám ta režie jako na se neroste poměrně. Samozřejmě my říkáme často, no my dostáme s tím klientem, že? Jo? takže vlastně většinou, většinou se rozkročí, zvětší a, tím pádem jako i za ty účinní služby platí více. Jo? Ale protože prostě těch služeb vlastně odebere více, my třeba máme ceník pořád stejný už jako nějaký 2-3 roky, a no tři, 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 no možná i víc, víc než tři roky. A i když vlastně jako mzdové podmínky účetních prostě pořád narůstají. A vlastně jako řeknu, um, samozřejmě mě poslouchají i lidi z naší firmy. Myslím, že ty lidi si u nás jako nevidělají úplně špatně a určitě jako pokud dělají dobrou práci, tak jim i ta jejich odměna za tu dobrou práci jako narůstá. A i když jsme vlastně zákazníkům jako nezdražili. Jo, ale občas ten někde, některý zákazník ujede v úzkách s náma více kilometrů. A, takže jenom tak to, jak té digitalizace, jak, jak, jak moc jí řešit a kdy ji řešit, nebo kdy ji neřešit. A na co si dá pozor, a, neboli kdy se ozval účetní dříve, než kvůli daním. tak jako u hlavně podnikatelů, kteří třeba jsou nepláci DPH, tak oni jako nepotřebují úplně ty účetní služby měsíčně ani týdně. ale někdy prostě nastane nějaká situace, kdy jako jo, tohle to je prostě impuls tomu, prober to se svojí účetní. A první je samozřejmě překročení toho dvou milionu obratů. Bacha, je to za 12 měsíců po sobě jdoucích. A za 12 měsíců po sobě v součtu mám přes 2 miliony v obratu, tak to mám určitě řešit z účetní. Já to většinou samý to člověk jako nezvládne, pokud není erudovaný, jak funguje ní právo a, a registrace k DPH. Pokud nakoupujeme služby ze zahraničí, typicky z EU, tak v tom případě taky. Jo? Nebudu tady říkat řešení, jak se, jak to, jak se to dá vyřešit, a, ale prostě jako to řešení ta určitě vám jako určitě dá. Pokud nakoupíte zboží z EU za víc než 326 tisíc korun, to je taková skrytá hrozba potenciálních třeba e-shopářů, nakoupíte zboží z EU za víc než 420 korun za rok, v tom případě se vás to, ta povinnost být plácen DPH tady v Česku může týkat taky. Takže jenom jako bacha na to, tohle něco skonzultujte se svojí účetní. Občas se to stane, že i nákupem třeba nějakého stroje. Jo? že tak jako vlastně teprve stavím tu fabriku, tak jako tady, se, tady se, mi to může stát. Naopak může se mi to i vyplatit, jako být tím plácen DPH, když třeba tu fabriku stavím. No a určitě, když si něco, někoho zaměstnat. A my jsme vlastně letos v podstatě definitivně oddělili roli a mzdové účetní od té finanční. Znáte, co vám řeší faktury přijaté, vydané bankou a, a, podává to daní přiznání, je u nás vždycky takový už jiný člověk, než ten, co účtuje ty mzdy, protože těch změn letos a řeknu i veletočů v tom, jak teda budou, budou zdaňovány třeba dohody o provedení práce, bylo tolik, že prostě už specializace jednoho člověka na obě dvě, a obě dvě specializace prostě jako už, už nám prostě jako nestačí, tak proto už to máme takhle rozdělenou a, a proto je tady ta poznámka, když jsi někoho zaměstnat, tak se prostě obraťte na tu účetní. Doporučujeme, tak jako je dobrý mít v té rodině rodinu lékaře, právníka, a tak tady v podnikání je dobrý mít zase dobrýho právníka, a pokud to nemáte, tak vám klidně nějakého doporučíme v rámci naší sítě, ale mít i dobrou, dobrý zázemí, co se týče účetních daňařů, protože to jsou vlastně lidi, kteří oba dva vám můžou uh, ušetřit hodně nervů a hodně potenciálních rizik a ušetřit hodně peněz potenciálně, pokud prostě jako v tom dosahu uh, je máte a můžete je využít. Tak jo, tím pádem já bych teďka uh, Vyhlásil ukončení nahrávání.